další den, další audio, člověk by si řekl, že historik ze základky nebude tolik, ale začínají se mi vyplavovat prostě vzpomínky, prostě jak, já nevím, prostě mrtvé ryby na pláži. To takhle jednou na základce prostě. Jsem měl holku. A s tou holkou jsem se rozešel, protože guess what? Ve 3. třídě guess what? Nejseš úplně guess what dobrý partner. Prostě. A bylo to tragické. Dalo mi to prostě životní lekci toho, že prostě ve třídě prostě nikdy nezačínej vztah, OK? No a když jsme v té třídě, dostávali jsme ovoce do škol. Já jsem největší fanoušek ovoce do škol. Dostávalo se k tomu takový to prostě mlíko, kámo. Ale prostě hlavní bylo to ovoce. A já jsem největší milovník kaky. Kaky je nejlepší ovoce. Prostě v Kauflandu to je prostě hlavně v zimě a já to miluju. Je to prostě nejlepší věc. Miluju to. A tak jsem jako správný Čech přilezl k tomu boxu a byl jsem jakože prostě tady už na mě prostě nezbylo ovoce prostě a já jsem měl prostě plnou tašku a byl jsem jakože ty vole, to je smula. Jo, a byl jsem mega hrdý za svůj prostě zmrdský úlovek. Prostě já nevím, proč jsem na základce byl takový prostě. No, anyway, byli jsme na hřišti prostě. Já jsem tam byl prostě sám prostě a houpal jsem se na houpačce, protože to byla prostě moje typická prostě poškolní aktivita. Zajít na houpy prostě a hodit tam prostě tu řetízkovku prostě, jako největší frajer. Ještě hnízdo, kámo, hnízdo je největší banger. Anyway, měl jsem tam tu tašku a přišla, kámo, moje ex-přítelkyně. Říkejme jí třeba, ty vole, kámo, Anastazie. A Anastazie... Ne, to je hrozné jméno, taky nemůžu říkat. Allosaurus. Allosaurus prostě tam přišla se svým gangem, který se skládal prostě z její kámošky, z její druhé kámošky a ještě, já nevím, třetí kámošky. Ne, to je moc postav, to se mi nebude chtít animovat. Prostě to je jedno, prostě s nějakýma lidma uvidíme, jaký počet si ve výsledku vyberu, až nebudu animovat. Přišla a byla jakože, prostě... Wow, prostě je jedno, prostě přišla, hej, co děláš prostě, Roderiku? A já se houpu na houpačce, ne, kámo, vidíš prostě, a říkáš, co to máš v tašce, Roderiku? A hej, kámo, prostě ty vole, to je rozhodně ne prostě kaky, prostě to bych tam nikdy nevzal nějaké ukradené ovoce. A oni byli jakože, ukaž. A ta burka vzala. A na pomstu, za to, že jsem se s ní rozešel a nebyl jsem dobrým partnerem, tak prostě Allosaurus a její prostě jurasistický, prostě prehistorický gang vzal moji aktovku a prostě bylo ještě tak krásně po dešti a celý její obsah prostě vymrdali z toho kopce, no a byl jsem jakože prostě ne, tak jsem se podíval prostě, podíval jsem se do té trávy prostě, vidím ten sešit matematiky, jak je úplně od sraček prostě, jak tam byl ten domácí úkol a byl jsem jakože no píče, kámo, se bude učitel co špatně opravovat, no. A prostě pak jsem začal plakat kvůli tém kaky. Reálně, kámo, všechny ty kaky byly úplně na sračku, rozmrdaný od šutrů prostě, rozmrdaný od bahna, prostě nevím, jak může být, to je jedno, prostě úplně všechno v hajzlu. A prostě tak jsem se to sezbíral, prostě utřel jsem tu hlínu prostě a pak jsem prozřel. A napadla mě perfektní pomsta na jurasistický... To je jedno prostě na gang dinosaurů. A tak se z Roderika prostě oběti stal prostě Roderik Lovec. Roderik Jega a a prostě jsem se vypravil prostě ke svým obětem prostě. Oni tam stáli vedle blízký prostě hrušky. A tak se tam jako povídali a byli jako, že jsme toho Roderika vypekli prostě. A tak prostě dinosauři, kámo, se povídali a já jsem držel svoji prostě smrtelnou zbraň pevně v ruce prostě. Zaťukal jsem prostě, já jsem zapomněl její jméno, Anastazie na rameno. A ona se otočila a byla jako, že
a v ten moment jsem vytáhnul obrovský šank bahna a hodil jsem jí ho přímo do obličeje. Pak jsem se zbalil a utíkal jsem tak strašně, já jsem byl takovej posera. Utekl jsem úplně nejvíc rychle a oni se rozběhli za mnou prostě. Normálně slyšel si prostě celou juru prostě, jak kámo po mně jde a já jsem utíkal. A byl to nejlepší pocit na světě. Pomstil jsem se jim všem, prostě jurský svět, prostě celý jsem ho zapálil a pak jsem si ty kaky doma umyl ve vaně. Což je konec dnešního příběhu a já ti moc děkuju, že jsi na něho podíval. Dej mi like a dej mi odběr a tak prostě, tady tyhle ty hovna. Potřebuju to víc než kámo. Tvoje máma, moje to jestli animace vyjde další měsíc, prvního je ve hvězdách a víc o tom zjistíte v dalším videu. Ano, plánuju víc videí než shortů, takže to bude taková trochu změna, ale já věřím, že to bude lepší pro nás všechny. Přeju krásný listopad, Halloween, wow, a tak prostě. See ya.